Tohle do Šeňku a tam už seděli z okolních vesnic sedláci, popíjeli si vínečko, hrali si ferblička, tož on jde k tomu Šeňku a řekne, dajte mě štamprdičku, slívky, ale jenem tu malou. Tož do sebe zvrátí, zaplatí, odchází a sedláci říkají, stá krajoško, co to dneska na tebe je, takovou jalovku si pěkně prodal, a tak dobře, to je jako kdyby zdál volu jahodu, co taková štamprdička na tebe je, oba však dnes ne, až jim dává, oba, a tak na to, co se bojíš, oba, to, co bych se bál, dajte mi větší tu štamprdičku. Dal si větší, zvrátí, do sebe odchází a sedláci ho začali hecovat. A stá krajoško, tož ty se bojíš, ty tvé staré, však ta tvá baba ta má hubu jak metelicu a jazyk ostrý jak šablu. Co jsi to za chlapa, když se bojí ženské? On pa, co stákra chlapců a ženské se nebojím, dajte mě šprtku vína. Dal si první, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, sedl ke kartám a prohrál všechny peníze za jehlovičku. To se rozumí, že mu dobře nebylo. Šel dom, tož přijde tam na rozcestí, tož je tam Kristus Pán na kříži a tož on se tak na něho zahledí a povídá, ach, pane Ježíši Kriste, co pak te víš o mým utrpení? Já vím, co pak te. Tez byl močený, tez byl trním korunovaný, tez byl aj píkou pchaný, ale nebyl ženatý.